Pohádka české reprezentace, která nezačala mistrovství světa ideálně a prohrála třeba s Norskem, vyvrcholila ve finálovém utkání. Rusko inkasovalo už po 20 vteřinách po souhře Jágra s Klepišem. Zejména díky vynikajícímu Vokounovi hráči v bílém ustáli neuvěřitelný ruský tlak ve druhé části a Rolinek panenkovským lobem usměrnil za Varlamova puk po druhé. V polovině třetí části musel po Jemelinově hitu odstoupit ze zápasu zraněný Jágr. Téměř celé poslední dvě minuty odehráli Češi ve třech a Pavel Daciuk 36 vteřin před koncem snížil. Poté už ale Vokoun i obrana odolali. Česko získalo titul mistrů světa poprvé od roku 2005.